Pražské stavební předpisy jsou z definice prováděcí normou ke stavebnímu zákonu a jsou vydávány v podobě nařízení a stanovují obecně závazné požadavky nejen na využití území, ale také technické požadavky na stavby. Jedním z nich je i povinnost stavět nové byty tak, aby 1. března dopadaly sluneční paprsky na 1/3 podlahové plochy bytu, a to po dobu 90 minut. Požadavek na proslunění bytů nebo chcete-li budov, což je podle nás absurdní norma. Je to prostě něco, kvůli čemu pak investoři a stavebníci se snaží natáčet ty domy a celé bloky vlastně tak, aby co nejvíc byly vystaveny tomu slunci. Tím pádem se ale strašně přehřívají a hlavně není to urbanisticky vlastně hezké město. Máte prostě křivé bloky na divných půdorysech a ty byty jsou vlastně prazvláštně natočené a nikomu se to moc nelíbí. Podmínka pak přináší řadu komplikací při kolaudacích nových bytů a případně to vede i ke změně jejich kategorizace a tím i ke snížení ceny, ale také třeba ke komplikacím s přihlášením k trvalému pobytu. Třeba ateliéry, které nemají tyhle požadavky, tak jsou často využívány i na bydlení, akorát si tam nemůžete udělat trvalý pobyt. Ty požadavky současné na oslunění brání blokové výstavbě, která je typická pro zástavbu třeba Vinohrad, Žižkova, Karlína a podobně. Rada města musí zabezpečit takové podmínky, aby samozřejmě za dodržení maxima hygienických limitů byla umožněna výstavba tak, aby skutečně na trh se dostaly nové byty a došlo tedy k tomu, aby ten přehřátý hrnec, který už je v oblasti bydlení, aby mohl být uvolněna ta pára, začalo to něco dělat i s celou bytů, protože tato situace dlouhodobě neudržitelná. Cílem pražských stavebních předpisů je, aby Praha měla takové zásady tvorby města, které jsou podobné těm ve vyspělých evropských metropolích. Rada hlavního města Prahy by novelu měla projednat na svém nadcházejícím zasedání a je nesnadné předpokládat, že by podmínku o oslunění 1/3 podlahové plochy bytu odmítla odstranit. Milan Řepka, Televize Praha.